Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za Skaveny. Rituály v plném proudu. Síly chaosu už dorazily na pobřeží k Sotekovým jeskyním a já mám teďka dilema. Zdali Sotekové jeskyně bránit, či setrvat v Tor Surpindaru, protože jejich cílem musí být Tor Surpindar. Ty síly chaosu jsou seslány, aby útočili na ta sídla, která vlastně jsou v rámci toho rituálu. A to je Tor Surpindar, takže očekávám, že by to mohlo být podobně, jak to bylo v té Norsce, i když samozřejmě Warhammer 1 a Warhammer 2 úplně ty mechaniky tam nejsou stejný, tak že by mohl jako jet přímo na Tor Surpindar, že by se mohl vykašlat na takové jeskyně. Každopádně já to risknu, protože jasně, mohl bych to přesunout, ale asi by mi to nepomohlo. Víte, co bych možná udělal, ale ono to bohužel tak není. Kdyby byl v dosahu toho sídla, tak bych na něj zautočil. Bych ho zkusil přepadnout, ale to se bohužel nepovede. Tady jsme naopak docela v pohodě, tady máme nachystaný přepad. Teoreticky bychom mohli udělat, nemohli udělat druhý přepad, to nevadí. Ale další prekární situace je v Juateku. Koumák má teda bod. Koumáku, co ty můj koumáku, zkoumákovan tělej, balistická kalibrace, specialista zranit, ukrást technologii, zvýšit příjmy, koumáku. Koumáku, ale já tě asi začnu vylepšovat trošku i v rámci střelivo, hrdinová armáda, zbroj, proč to není hrdinová armáda? Pro artilérii. Máme artilérii, máme dvě artilérie, hele. A střelecké jednotky, to jsou počítané jako střelecké jednotky, takže. Máme triangulaci. Dobře, tohle se mi nechce líbit. Tak. My máme všechno hotovo, počkej, jel jsem s pokladářama. S pokladníkama, budeme jim říkat pokladníci. Nejel, ale to nevadí, oni mají zadaný cíle. Můžu mu zadat takhle cíl ještě? Ne, nejde shift. Jakože by jel tam a pak tam, to nejde. Tak nic. Naši pokladníci, kde jste? Počkej, nemám ještě jednoho náhodou někde. Mám jenom jednoho pokladníka. Já mám jenom jednoho pokladníka. A je zrada. No, nemám peníze na druhýho. A je zrada taky. Sama zrada! Určitě, mý nepřátelé ze Skaven Moru. Kují pikle, aby mě sesadili. Aby mě nahradili. Žádný obřady ani nemůžeme dělat, to je... sakra. Tady vždycky to odklikávání toho zrychlého kola je seknutý. U temných elfů to jde v pohodě kliknout hnedka, jakoby odkliknu kolo. U trpaslíků víceméně taky. U ještěrů to ujde, ale u těch skavenů je to prostě seknutý. Trvá to. Ty nic neudělali, takže tam... Byli to oni, ne? Ty mě obléhají. A je to přepad. Je to přepad. Přepadení se nezdařilo. Počkej, přepadení se nezdařilo. Dobře. Ale... Kde mám sakra ten zbytek? Kde je sakra... Kde jsou posily ze sídla, kde jsou posily od té druhé armády, what the fuck? Že by to v rámci přepadení nefungovalo. A když to fungovalo přece, když jsem to takhle dělal několikrát, nedělal už. Můžeme si dovolit 7 hlubinných rozeb. Můžeme si... Tohle mě taky nějak vytáčí, 6 stačí. Můžeme si... já si vždycky zadám víc hlubinných rozeb a stejně jich mám míň. Tak jsem nikdy nepochopil, ale tohle budeme hrát. Ale... Proč sakra nemám ty posily? Pochopil bych,
že nemám posily třeba toho hrdiny, jo? Že byl v nějakém postavení ještě nebo v něčem takovým, i když mám takový pocit, že nebyl, jestli byl v pochodovém možná, nevím. Ale proč nemám posily ze sídla? To mi hlava nebere. No, každopádně bude muset využít ty metačety, ty nadhazovače, aby útočili na válečníky chaosu, protože ty mají velkou zbroj. Já mám jenom jedny běžce, to je blbý. Víte, proč je to blbý? Protože on má dva kanóny, dvě děla. A já potřebuji jednotku, kterou vyšlu nějak do týle nepřítele a pokusím se zničit tu artilérii. A to nepůjde úplně takhle. Nemáme ani žádného kouzelníka, to je taky škoda. Ale máme za to máme výhodné postavení, sakryš. Výhodné postavení, kterého musíme využít. No, výhodné. Tady ten les mě trošku trápí, že kdyby byl víc useknutý, tak by to bylo lepší. Dobře. Jsou tamhle. Aby mohlo být dobrý. No, vlastně ono to je jednoduchý, já pošlu hlubinou hrozbu na ně, na ty děla. Pošlu tam jedny noční běžce a jednu hlubinou hrozbu a bude to. Otázka by měla jít tudyma. Musíme je tak nalákat, aby šli tudyma. Tak. Naše pěchota zde zkusíme to takhle, uvidíme jak půjdou a jdou. A ty rychlé jednotky samozřejmě nemáme nárok s katapultama, takže to budeme muset zkusit. A oni to zkoušej. A ono to tady funguje jinak, no, ono to přizpůsobuje tu střelbu tomu pohybu, což je takový teda zvláštní, že jsou taky naváděný střely z těch katapultů, ale... Palte! Proč se přesouvají? Proč se ty katapulty přesouvají? Oni těsně před tím dopadem uhnou, ten počítač. Jo, ale tohle se mi nechce líbit už. Obětujeme. Jeden oddíl, který teda padne asi velice rychle. Wow. OK. Všechno na ně vyplejtval. Haha! Aspoň takhle. Naše katapulty ale mají teďka hezkou tady takovou skrumáž. Ty bláho, ten oddíl přežil někdo? To je jejich poslední krysa. To nebylo dobrý. Kámen kladu mors, průrazné zranění. Okej. Okay. Wow, ty kráso, ty dostali brutální, ale čočku. To dostáváme, ale slušnou čočku. Proč střílíte takhle blbě?
Oni se nepohnou normálně. Teď by mohly být lepší zásahy. Tak. Jo, pobíte to, pobíte to. Získávají ještě nějaký... Jo, to zabijou, dobrý. No možná ne. Přibližte se, přibližte se. Tak, ty dostávají na kotel a pal. Tak, výborně a vy pal. A udržujte distanční režim. Tak. Ale my se pohneme, protože tohle je nesmyslný. Zbytečně dostáváme na čočku. Hoďte tam nějaký granáty. Pal. Vy se držte z dosahu. Vy se stáhněte, protože evidenti si s váma hrát nechtějí. Vy se stáhněte, vy zautočte. Vy zautočte na ně a vidíte dopředu. Vy se otočte. Vy se stáhněte, vy zautočte! Je to tak těžký to pochopit? Tak. Zpět. Útok. Pal. Útok. Skřípněte je. Auč. Bolí. Tak. Na ně zautočte. Kde mají zbytek? Nemají zbytek, to je všechno, co mají. OK. Tak jo, kde jsou naši běžci? Tady. A ty si s nima hezky hrajou. Noční běžce, prdnout na distanční režim. Easy peasy. Krása. Katapulty nám hodně pomohly. Ty jejich děla jsou překvapivě odolný teda. Zničte co můžete. Tohle je dobrá střelnice tady. Použijeme nějaký hrozby asi zase. Použijeme na tohle jejich šéfa. Už vám došla munice? Jo. On zdrhá, ale zabijeme ho? Možná asi ne. Důrazné zranění. Doženete ho. Zkuste ho dohnat. Jo, to je statický. To je statický jenom. OK, dobrý. Jsem dával snad... OK, to je pouze v rámci... My jsme přesně tak jako na kraji, on se tady zasekl za ten strom. Ten strom tady. Toho asi úplně nezabijeme. Jsme potřebovali nějaký... Hele, přestaňte střílet na ty lidožrouty! Katapulty, ty vole. Pro katapulty to bude chtít munici, protože... jsme nebojovali tak dlouho. A jsou bez munice. Dobrý. Jako obraný bitvy nejsou zrovna šálek čaje Skavenů. To není zrovna to, co... To, v čem by Skaveni úplně nějak jako excelovali.
vraždíme ho nějak, nebo... Oni mu nic nedělají. Oni mu fakt nic nedělají. 8, 10. To nemá cenu, ukončíme bitvu. Snad bude armáda jako taková celá poražena. Nejsem si tím úplně jistý. Tyhle měli pár pěkných zásahů, teda šmejdění. Ale naši měli ještě lepší zásahy teda. Hezky, dobře. Dobře, dobře. Doplníme stavy, 9% je dobrý. Jídlo teďka úplně nepotřebujeme doplňovat. Takže doplníme. To ví, že nezemřel. A může mi někdo říct, proč teda tenhle se přesune kam? Jenom trošku, dobře, to se mi líbí. Tenhle se přesouvá zpátky, z jakého důvodu, nevím, ale nevadí mi to. Tenhle jde na Sotekové jeskyně, sakra! Sakra porte! Nemá ale žádný extra silný jednotky. Nemá. Ale my taky ne. My tady máme, víte co tady máme? My tady máme ohavnost pekelné jámy. Ale proti, víte co? To je marný. Jakoby říkal si, že bych to bojoval kvůli, že bych mu udělal nějaký ztráty větší. Jenže tahle jízda, to je střelecká jízda. Nemáme šanci proti střelecké jízdě. Pěchotu nám totálně zničí. Distanční režim, nazdar. Totálně nám ji vynuluje pěchotu. A to bohužel nemůžeme bojovat ani. Ta ohavnost mě láká, ale je to zbytečný. Jasně no, pěchotu jsme dostali, ale jízda netknutá. Tím pádem ale on to zničil, kompletně to vyplenil to sídlo. To je docela hnus. Tím pádem ale se nám myslím, že otevřela možnost zaútočit prostě rovnou na něj. Sir Lord? Nebudu ti říkat... Buď jsme v dosahu, anebo jsme v bar. Ne, uložíme to. Protože buď jsme v dosahu, anebo jsme pěkně víte kde. A sakra. Jo, a proč teda... Nevíte někdo, proč posádka sídla nebojovala, proč nebojovala Morphic? Protože já to nevím. Co ti dáme, čeče? Ruční běžce jsou fajn, ale ty jich nemáš moc. Oho, síla zbraně proti ještěřím lidem. Holala. Ou. Ou. Ty seš ale, Bastiáne, nejseš úplně tak blbej. Tohle jsou dobrý, ty kráso. Dobře. Dobře. Hele, podpoříme armádu, protože máš hodně klanových těch. Postavení má normální. Pojď sem. Zautočíme. Jo, teď už je součástí. Automaticky to vyřešíme. Ztráty. Jeden Skaven. Jednoho Skavena. Chudák, jeden jediný Skaven. Ach jo. Tak. Potraviny budeme získávat. Asi nepotřebujeme. Nic jiného. Takže takhle. Tak, tady jsme to vyřešili. To je paráda. Bastian nám opět vylevloval. Tak já nevím, co mu dát. Kolo z houby. Nejsou tady ty... Hele, koulometeče má. Já mám koulometeče. Tak, dobře. Bastiane, vrať se do sídla. Morphiku, ty se budeš přesouvat. Ty jsi podpůrná armáda do Teotikvy. Mazej. Tyjo, tady můžeme upgradeovat jak diví, ale jsme v mínusu, protože jsme přišli o Sotekové jeskyně, to není dobré. Já musím přesunout co nejrychleji pak jednu armádu ještě pro Kvíka. Dobře, hele, je to teď to ještě jednou uložíme teda. Je to uložený, já si nejsem totiž jistý, že jsme v dosahu.
Jdeme na to. Jo, jsme v dosahu. My si to zabojujeme. Hele, dvě bitvy v jednom díle, to není špatný, ne? Sice je to vyhraný, ale musíme ukázat s těm zatraceným chaosákům a máme dokonce přepad, jsem si ani nevšim, ty bláho. Musíme ukázat těm zatraceným chaosákům, zač je toho Krysa. Zač je toho dráb. Zkusíme štěstí. 12 je málo. Rohatá Krysa nám přeje. Lehce, trošku. Se na nás tak jako, tak jo, tady máš dva budíky navíc. Zahájíme rozmisťování. Jasně, my jsme tady a oni jsou tady, tak to je chytré. Přesuneme si to semhle. Sice to je úplně jedno, ale já to mám tak radši. Tak, bouřná havěť. Ty povedeš čeldí útok, protože vy všichni máte čeldí útok tak jako trapnej. I když ty kladový krysy normální se štítama mají lepší čelní útok. Tak. Šedý věštec. To je Nurglost, nebo kdo to je? Nurglost, no vidíš to, si taky zabojuješ. Kolik ty máš vůbec level? Tady nevidím, co? Přesně tady nevidím, kolik on má level. Škoda. Dávám vám tu nejzkušenější, ty nejzkušenější klanový krysy sem. A z druhé strany... Tady vůbec nevidím. Všechny tyhle ty klanový krysy. Jo, skopím, půjdou z druhé strany. Kdo tam zbývá? Noční běžci a tyhle dvě klanový krysy. Dobře, tak pojďte sem, hoši. Můžeme... A zahájit bitvu, ale zastavit to, sakra. Přišli jsme o drahocenou půl vteřinu. jasně, první to tam. Nurgloste, jdi po něm hnedka. Ty jdi po něm. Ty jdi po něm. Po něm. Po něm. Po něm. Mí lidožrouti, běžte semhle. Všichni udržujte distanční režimy a zapte tyhle sty. Tak, na druhé straně byste mohli pálit na ně. Na ně třeba. Koho jsem na tebe jsem neutočil. Tak. Sem a třeba sem hlec, proč ne? Dobře. Po dlouhé době zase. Po dlouhé době si to zase trošku užijeme. Nic netuší. Nic netuší až teď, hordy. Krysí hordy útočí, viděli je a zdrhají, no spíš házejí oštěpy. Útočte! Má havěť! Bychom mohli vyslat nějakou hlubinou hrozbu taky. No, akorát! No, to byl dobrý skok, to byl dobrý skok. Už jsem vás chtěl napomenout, že vražíte vlastní krysáky, ale tam to byl dobrý skok. Dobře. Pauza. Tak, vy mě trošku trápíte, pánové. Vy si tady takhle jako jezdíte, běháte, myslíte si, jako jak jste úžasný. Ale najednou
krysí regiment z hlubin. Překvápko. Šerý věštec. Pál... Zásah! Docela. Do našeho regimentu. Snad naběhli chudáci. Ach jo. Ah. Zautočte na tyhle, co tady postáváte? Ta jízda, no. Tady vidíte úplně tu sílu ty jízdy. Pojďte sem, musíme nahánět tu jízdu. Tyjo, vy jste dostali na čočku, hele, trošku hoši. Jo, to je hlubiná hrozba, to je v pohodě. Ty, ať si zdrhaj. Šerý věštec. Dopředu. Skřípněte je. Tak. No a my prostě... nejsme schopni dohnat. To je ten problém. Jo, docela dobrý zásah, docela hodně dobrý zásah. Problém je, že to jsou... Před! Sakra, zdrali. Dobrý, ale tyhle nechte už bejt. Nepřátelský šlechtic je mrtev, o tom ani nevíme. Tady nás... šajt. Jo, to je ono. Oni vás zatáhnou takhle někam do krajů. A tyhle jste měli za... Zahněte se! Třeba noční běžce. Hnedka zdrhli. Tak, šedý věštec vám tam bude pomoct, se tam dobelhá možná někdy. Ještě máme tři hlubinný hrozby. Ne, to není tvoje chyba, a čí to je chyba? Ty špinavá kryso. Tak, skřípneme tady. Pál. Dva regimenty jsme skřípli, to je krásný, ty zautočte na tohle, tenhle regiment je úplně do háje. To je bouřná havěť? Ty krása, oni totálně mi zmasakrovali bouřnou havěť. A to je nebezpečí tý střelecký jízdy v rukách počítače. Proto z toho se občas obávám. A oni ty ztráty těch Skavenů jsou taky jako relativní, ono to vypadá, že mají brutální ztráty, ale pak jsou doplněný, že jo. Ale i tak, teďka doplníme snad o 9, aspoň 7%. A to jde, 6 jídla je hodně. Máme maximálně 150, co? Myslím, že asi to vypadá, že jo. Že další jídlo nemá cenu brát. Určitě doplníme, protože se ho pokusíme dorazit. Ale my jsme zabili toho šlechtice, takže... Jo, no, pokusíme se dorazit, ale až někdy v příštím kole. Šedý věštec, varpový blesk. Potřebujeme pozbudit armádu. Já vím, že bych to dal rád tobě, kamaráde, ale... Potřebujeme vylepšit trošku... armádu. Tak. Základní šance na selhání kouzla plus 10%, to je úžasný. Já bych jim měl ještě, víte co bych jim měl udělat? Bych měl vylepšit všechny ty předměty. Dobře, takže jižní země jsme jakž takž jako ubránili. Znamená to, že můžeme tuto pozici opustit? Nechat chrám Lebek, chrámem Lebek? Úplně si nemyslím.
My budeme muset... tuhle armádu poslat na pomoc Juateku. I když Juatek myslím, že má víc jako to mít asi nemůže úplně. Ale bude zajímavý. 11 kol. Já vidím já někde. Kolik kol zbývá do přirozených ztrát? Úplně nevidím, co asi. Dobře, objedeme poklady. Pět tisíc. 10 000, super, ahoj hoj. Krása. Takže, tady jsme to tak nějak jako vyřešili. Tady jsme to vyřešili, což je dobrý. No, tady to bude horší, tady to bude zajímavý. Zvlášť ty elfové mě trošku překvapili. Nemile, lehce nemile. Dobře, ale pro tuto epizodu to bude vše, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.